Tohle je Honza a Štěpán. Ti vás přesvědčí, abyste svůj hlas v neziskovce roku dali diakonii v středisku humanitární a rozvojové spolupráce. Například Etiopie, Kambodža a nebo Moldavsko, to jsou země, kde pomáháme zemědělcům zvýšit jejich úrodu. V Etiopii a Zambii pomáháme ženám rozjet jejich vlastní malý biznis. V České republice pomáháme po povodních a také se snažíme povodním předcházet. V Jordánsku, v uprchlickém táboře, se snažíme dát lidem práci a proto pro ně děláme kurzy kadeřník a holič. No a v uprchlických táborech v Barmě děláme protipožární školení. Oh. No a ještě hromady další věcí, takže nám dejte svůj hlas. Díky.